Čau, dneska si zahrajeme druhý díl Fix It Up a každopádně dneska budeme flexit nad típkama. Ale tady pan Pepa, pozdrav. Čau. Takže Pepo, otevři kapotu. Čau. Otevři, dělej. Jdeš pryč. Takže tam máme V6 pan Pepa a já tady mám docela co nejde s ním nějak flexit, ale každopádně si koupím motor, který takzvaně prdí. Pepo, že je to i4. Jo. Takže jdeme to koupit, bude to bolet lidi trochu. Ty kraso, počkat. To mám zalogování. 6 tady kolapy. Hej, možná jsem omylem koupil dva součástky stejný. Já dobrý nekoupil. Takže lidi, tady tohle sundáme. Já ještě každopádně, tady ještě jsem si koupil na tohle úžasné auto nějaký ty spoilery. Nasadíme to tam, lidi. Boom, boom, boom. Asi to vypadá teď mám to pak ukážu na světla. Takže jsem slepej, nevidím. Tady tu jdeš, Pepo. Tak, tohle vydáme, tohle nepotřebujeme. Takže boom, boom, boom. Teďko, to je prdel. Tyjo, počkáme, dobrý, už přestaneme. Tohle bylo dobrý docela, very good. Jedu to. Když tak kdybyste se Když tak kdybyste se ptali, jak se tady tak tady dáte settings. A tak se to tady můžete nastavovat. Dáme tak. Takže vidíme autíčko. Krásný. A vy ještě tady stoupneme a chvilku budeme počkat. Počnám do té skládky. Počkat, pane Pepo, jak se dělá převodovka? Ježiš, kamo! Klídek. Vypadá, že lidi asi nechtějí, no. Jsme jít na místo. Počkej. Mě to nejezdí! Jste už se rozpadlo lidi. To já nevím. Ale už tady je to počkat. Děj, kam může to... Může to... Počkat, já mu ještě otevři kapotu, ty krasa, ale... What the fuck? Kamo... Selling M8 Mustang Multipla a E86. Já si típek tady... Típek tě asi nabízí tohle auto prodat. Nějaký Selling M8 Mustang.
What the fuck? Wow. A já mám ten chat tak lidi. Ty fuck out. Počkat, tady jdeme žebrat lidi. To je Ježíš, kam od? Jde docela, je to trošku strapnění. Ej jo. Jsi strapněnej. Já ne, já jsem No. Homeless. My mom is homeless. I have to sell at least 50 car. Počkat, jaký je něho nick? Unknown door. No kam však prodal 193 aut, ty kraso. Tohle je on. Ne. To není on. Počkat, já už nevím, kdo tady píše normálně na nás. Je to tenhle třeba, aha. To by mě taky zajímalo, kdy na to nabral. Ty kráso. Počkat, a mu to auto, ať mu zhoří a mu to lidi, kámo, jdem mu tu auto trošku podpálit. Kámo, počkej, kámo, koukej, Pepo, jdeme mu to hej, pojď mu to podpálit, to auto. Tak pořád, ty kráso. To podpálit, kámo, nebude tady na to má... Ježiš, kámo, tak myslím, že tohle bude video z toho, aby stalo. Kámo, já jdu pryč, já z toho. Jdeme jezdit s otevřenou kapotou. Kam počkat? Co to tady je za auto, ty... Já jsem se trochu strapnil. Dobrý, já jedu pryč. Kam, co to je, kam? More. More, co to je? Já jsem chtěl flexit nad lidma s touhle skvělou mašinou, ale... Ach jo, no. To je strašně trapný. Já jsem tady... já myslím, že asi video ukončíme. Já myslím, že se až moc trapnil. Pepo, rozluč se. Jo, no tak čau. Tak čau.